30. srpna ráno byla slavnostně dokončená rekonstrukce lůžkového oddělení neurologie oblastní nemocnice Příbram. Ta trvala přibližně 4 měsíce a stála necelých 10 milionů korun, včetně vybavení. Pozvání na otevření a první prohlídku prostor přijal i radní Středočeského kraje inženýr Pavel Pavlík, který má Středočeské zdravotnictví ve své gesci. Je to posun, určitě kvalitativní posun pro personál, kvalitativní posun pro pacienty. Jak jsem mluvil s paní primářkou, tak je to přesun z 50. let minulého století do 21. století, tak zaplať pánbůh za to. Celková rekonstrukce byla hotová asi za 4 měsíce a já věřím tomu, že jak personál, tak pacienti tady budou spokojeni. Já musím říct, že navštěvuju všechny nemocnice ve Středočeském kraji bez rozdílu, jestli jsou to krajské nemocnice nebo městské či soukromé. A musím říct, že ten vývoj, který vidím ve středočeských nemocnicích, tak určitě je ku prospěchu právě pacientů a personálu. A já jsem nesmírně rád, že se nám i v době covidové daří investovat. Paní primářko, nové prostory neurologie oblastní nemocnice Příbram hotové. Jak dlouho Příbram na to čekala? My jsme nadšení, protože jsme čekali několik desetiletí. Neurologie dlouho se nedočkala žádné investice ani rekonstrukce, takže jak naši pacienti, tak i my se těšíme, že budeme konečně v kultivovaném prostředí, kde se nám bude dobře pracovat a našim pacientům dobře stonat. Zredukovali jsme počet lůžek na 20, což je číslo vlastně nejnižší, které vyžaduje provoz iktového centra, kterým jsme, a je to takový počet, který určitě postačuje pro potřeby neurologických pacientů z spádové oblasti. Kolik sestřiček a kolik lékařů se bude starat o pacienty? O pacienty se běžně stará dvě sestry denní plus naše vrchní sestra, dvě sanitárky a na oddělení bývají obvykle dva lékaři. Díky dispozičním úpravám získalo oddělení nově i vyšetřovnu SONO a denní místnost pro zaměstnance, která je přímo propojena se sesternou. Každé rekonstruované oddělení je posunutím vlastně úrovně hospitalizace a úrovně práce zaměstnanců do 21. století. Je to příjemnější. Čekali jsme dlouho, určitě přes rok, protože jsme čekali, až pomine pandemie, protože v těchto místech bylo jedno z covidárií příbramské nemocnice. A samozřejmě je to sympatické, že zaměstnanci se těší, protože se jim daleko líp pracuje v těch rekonstruovaných odděleních. Kolik vše stálo korun? Rekonstrukce byla zhruba za 7,5 milionů korun. Jsou to finance z prostředků nemocnice v rámci vlastně toho krátkodobého plánu rozvoje rozpočtu, co má nemocnice. A předpokládáme, že takhle budeme pokračovat v dalších patrech, v dalších vlastně stanicích tohoto pavilonu. Na oddělení je celkem 11 pokojů, z nichž dva mohou fungovat jako nadstandardní. Celková kapacita je 20 lůžek. Poslední srpnový pátek uspořádalo dobrovolnické centrum Adra na Dvořákově nábřeží v Příbrami zajímavou akci pod názvem Pomáháme srdcem, které bylo plné hudby, radosti, soutěží a to vše s charitativním podtextem. Dnes se nacházíme na Hořejší oboře na akci Pomáháme srdcem. Tak, jedná se o charitativní akci, kterou pořádá dobrovolnické centrum Adra Příbram a právě teď jsme tady u stánku, kde kamarád hledá kamarád, což je jeden z akreditovaných projektů dobrovolnického centra. Stánku, kde jste si mohli něco prohlédnout nebo zakoupit, tu byla spousta. Například stánek výrobků seniorů. To je stánek, kde se nabízí všechno, co tvoří naši seniori. Podle možností se setkáváme jednou za měsíc v dobrovolnickém centru Adra a kromě povídání, sdílení se, vzpomínání, tak každý z nich vytváří nějakou užitečnou věc podle toho, co je baví a co mají rádi. A je hrozně moc důležité, abychom ty výrobky nabízeli, protože jakmile se prodá některý z těch výrobků, tak seniori mají neskutečnou radost. Protože u nich to není o penězích, protože peníze jdou stejně na provoz a dry, ale je to hlavně o tom pocitu užitečnosti. A myslím si, že
ten pocit užitečnosti si zaslouží lidé, kterým je přes 80 a více. Nechyběli zde ani členové Českého červeného kříže s Příbrami, u kterých jste si mohli vyzkoušet poskytování první pomoci nebo otestovat své znalosti. Tady jsme u stánku Červeného kříže, co si tady děti mohli vyzkoušet? Obvazovou techniku, resuscitaci, mohli si zde vyplnit zdravotní testík a pro menší děti jsme měli zdravotní omalovánky. Tak tady jsme u stánku takzvaných pátečníků, tak pojďme říct, kdo to vlastně jsou ty pátečníci a co dělají? Tak my jsme skupina lidí, studentů a pomáháme zdravotně postiženým a seniorům, kde můžete vidět nás na fotografiích. Skautský oddíl si zase pro děti připravil dobrodružnou lanovou hrazdu, o kterou byl velký zájem. Byla připravena i skákací trampolína, ale protože začalo pršet a hrozilo by zranění dětí na kluském povrchu, tak na ně organizátoři děti nepouštěli. U stanu sdružení PESOS se zase děti mohly seznámit se čtyřnohými mazlíčky, pohladit si je nebo si s nimi pohrát. Nechyběl zde ani stánek s oblečením a školními pomůcky. Tak na naší akci probíhá burza, kde si můžete koupit za dobrovolný dobročinný příspěvek jakýkoliv kus oblečení. Našimi sponzory je Tesco Příbram, Klub Panfinderů, Červený kříž a Kanisterapie. Pomáháme srdce charitativní akce, která má za účel zviditelnit se v Příbrami, aby jsme ukázali, že jsme tady na pomoc s Příbrami a jaký projekty máme. Následně jakýkoliv výtěžek za dobrovolní příspěvek, kde se uložíte, tak jakýkoliv výtěžek půjde na naše dobrovolnické centrum. Akce Pomáháme srdcem příbramské adrese i přes nepřízeň počasí vydařila a účastníky akce dobře pobavila. S Příbrami Martin Poulíček. Na poslední srpnovou sobotu připravil tradičně příbramský Kivanis klub společně s klubem vojenské historie Příbram, obcí Podlesí a dalšími organizacemi akci loučení s prázdninami. Na louce u fotbalového hřiště v Podlesí byla pro děti připravena necelá desítka soutěžních disciplín, za jejich splnění získali odměnu. Soutěžilo se například v hodu granátem, chození na chudách, skákání v pytli. Nechyběla ani jízda zručnosti na kole či koloběžce, opičí dráha nebo střelba ze vzduchovky. V rámci připraveného programu si děti, ale i jejich rodiče, mohli vyzkoušet také svůj na lezecké stěně, při zatloukání hřebíků, anebo poprvé na této akci i při rýžování zlata. Pořadatelé kvůli tomu dokonce dovezli písek přímo z jižních Čech z řeky Otavy od tamních zlatokopů. Bohužel kvůli počasí či covidu museli pořadatelé některé plánované prvky programu zrušit, jako například seskok padákem či přítomnost techniky záchranářů. Nicméně se počasí časem umoudřilo a tak původně zrušené malování na obličej se nakonec konalo a patřilo k nejoblíbenějším stanovištím celé akce. Na místě byla také k vidění historická vojenská technika, kterou tradičně na akci dovezli členové klubu vojenské historie Příbram. Na konci akce pak zájemce v těchto vozech také svezli. Ostatně členové klubu také zajistili společně s Kivanis klubem hodnotné ceny do kola štěstí, mezi kterými nechyběl například paddleboard, nafukovací člun nebo koloběžky a mnoho dalšího. A jak byli pořadatelé s letošním ročníkem spokojeni? Jsme moc spokojeni, protože měli jsme obavy z účasti, ale nakonec přišlo 110 dětí, takže jsme rádi. Ptali jsme se, všichni byli velmi spokojení, takže soutěže proběhly taky v pohodě, takže určitě to není naposled, tak příští rok opět akci zopakujeme. Vstupným na akci bylo jako vždy takzvané pejskovné, tedy pamlsky pro psy v některém z psích útulků na Příbramsku. A přestože předpověď počasí hrozila deštěm, tak se těsně před začátkem akce počasí umoudřilo a letošního loučení s prázdninami se tak mohla zúčastnit více jak stovka dětí. Z Podlesí. Po dvouměsíční pauze v programu se hudební festival Antonína Dvořáka Příbram vrátil s koncertem komorního souboru Baroko Sempre Giovane a Pavla Svobody. Dialog smyčců a varhan rozezněl Svatou horu 28. srpna. Bazilikou minor na Svaté hoře zazněla hlavně hudba vrcholného baroka. Díla Antonia Vivaldiho nebo Wolfganga Amadea Mozarta představil přední smyčcový soubor Baroko Sempre Giovane. Ten vznikl v roce 2004 a od té doby hrál na mnoha významných festivalech u nás i v zahraničí. Dneska už soubor vlastně má záběr přes všechna slohová období až po 21. století. Samozřejmě to baroko je pro nás vždycky zajímavé. Je to obrovská škála emocí a musím říct, že třeba hudba Antonia Vivaldiho, ale Bacha, Händla, Telemana a tak dále, že prostě má
pořád své posluchače, dokonce snědy troufám tvrdit, že čím dál více. Kromě děl barokních mistrů zaznělo i dílo Antonína Dvořáka, konkrétně Preludium D-dur pro varhany. Ty na Svaté hoře jsou 3 roky staré a jejich výstavba trvala několik let. Ten nástroj, byť je nový, před několika málo lety postavený, tak v podstatě jak vizuálně, tak mechanicky, tak zvukově se chová v podstatě, jako kdyby tady 300 let stál a přesně pasuje do té architektury a akustiky zdejšího prostoru. Vrcholem koncertu byly chrámové sonáty od Wolfganga Amadea Mozarta, kdy se soubor přesunul na kůr a doprovodil varhany ve hře. Vznikl tak skutečný dialog smyčců a varhan. Matilda Hofšnejdrová, GYM TV, Příbram. A já moc děkuji za ty štědré dary, které jste vlastně věnovala po svých předcích. Ještě jsem něco přinesla. A na to se budeme těšit. Ukážu vám, jak jsme prezentovali ty uniformy. Děkuji moc. Symbolicky na přivítání lidí. Děkuji, krásná. Tak, tak jestli dovolíte, tak se budeme podívat do té vstupní budovy, kde vlastně je přivítání ta uniforma. Při příležitosti konání Prokopské pouti jsme dostali od paní Bouškové a jejího manžela Václava Vidry nádherný dárek do naší expozice, a sice perkytli, kterou nosil její tatínek, a ona nám prozradila, že vlastně i její dědeček a pradědeček absolvovali v Příbrami horní školu, následně studovali Vysokou školu báňskou, byli to prostě báňští odborníci a měli i vazby na Příbram. No a tak jsme vlastně při Prokopské pouti prezentovali tuto novinku ve vitrině a dnes paní Boušková přivezla ještě některé další materiály, které se týkají jejich předků, pracovní oděv a nějaké dokumenty. Tak jsem moc rád, že vlastně Hornické muzeum Příbram bude takto obohaceno o další zajímavé předměty do sbírky. Jaký program jste připravili pro paní Bouškovou? Tak jednak jsme chtěli paní Bouškové ukázat způsob prezentace a adjustace té perkytle ve vstupní expozici. No a pak jsem jí povšechně poinformoval o tom, jak Hornické muzeum Příbram se tady jako nachází v areálu Ševčínského dolu a dalších dolů. Ukázali jsme vstupní expozici, svezli jsme ji hornickým vláčkem. Můj táta byl báňský inženýr, jeho táta a táta táty, mýho táty byl taky báňský inženýr, jo. A všichni byli Jan Bouška. A já jsem dala uniformu a teď jsem ještě vezla pracovní, takový jako vestičky, s kterými se pracovalo v těch dolech, a košile a tak, takže to teď předám panu řediteli. Jste byla někdy v Příbramském muzeu? Ne, dneska jsem v Příbramském muzeu poprvé. Jak se vám tady líbí? Moc. Je to krásná budova a je to moc pěkně udělaný, s láskou. Já se ještě zeptám, kde všude vás teď mohou vidět diváci na obrazovkách. Tak my jsme teď točili dalších 8 dílů Policie Modrava. Točí se to až do začátku října. Já už teda jsem skončila se svojí jako rolí. Už jsem všechno natočila s Pošťačkou Válkovou. Půjde to v roce 2022. A no, tak to byla jako bezvadná práce. A celkově znáte Příbram, znáte Svatou horu? Jako dítě jsem tam byla, ale už si to moc nepamatuju. No a teď zavítáme ještě do Cáchovny a do ředitelny, kde paní Boušková nám předá ty další materiály, které se týkají našeho muzea. V uplynulém týdnu jsme s kamerou navštívili probíhající rybářský tábor rožmitálských rybářů. Dopolední program měli malí rybáři zaměřeni na prezentaci a představení výrobků pro lov dravců, včetně praktické ukázky a představení gumových člunů, takzvaných billy boatů. Tak dětem jsme hlavně předváděli ukázku lovu přívlače na umělý nástrahy, ukázali jsme jim druhy prutů na přívlač a lov z billy boatů. Potom se rybáři přesunuli do rezortu v Hutích pod Třemšínem, kde bydleli v dřevěných chatkách a odkud vyráželi na své výpravy za dobrodružstvím. Měli jsme na táboře 23 dětí, kteří navštěvují rybářský kroužek Rožmitál pod Třemšínem, k tomu 9 vedoucích a testovaných. Program byl nabitej, vlastně je to 4denní volnovíkendová akce, která se koná každý rok. Bohužel díky covidu jsme ji museli 2 roky přesouvat.
až na srpen, vlastně de facto na konec prázdnin, takže doufáme, že se nám vrátí zase zpátky na červen, kdy tím vlastně ukončujeme ten školní rok. Měli jsme vlastně spoustu soutěží, fáborkováčku, všechno na téma rybařina, děti byly na výletě na Orlíku, plavbu lodí s pirátama, měli jsme vlastně noční bojovku s bobříkem, děti si kreslili svoje, vyráběli svoje vlastní trička s rybářským motivem a s přírodou, takže jsme to měli docela plný a nabitý a myslím, že jsme si to všichni dost užili. Zum zum brekekeke, zum zum brekekeke, zum zum brekekeke. V rybníku je svět vodníka, máme tu však podvodníka, panu více zvěst do vody uněst. V rybníku ajvora slámu, věc a ztrácá rovnováhu, ráno zpívá sám naše regi pán. Zum zum brekekeke, zum zum brekekeke, zum zum brekekeke. Po vydatném obědě v místní jídelně začala příprava na celkové vyhodnocení celého tábora a také celého roku rybářského kroužku. Mezitím, co se děti připravovaly na vyhlášení a proběhl také úklid chatek, dozvěděli jsme se něco o tomto rekreačním areálu, se kterým byli rožmitálští velice spokojeni. Areál patřil podniku ČKD Lokomotivka. Areál byl skolaudován v roce 1984 a do roku 2004 sloužil jako základna pro dětské tábory a od roku 2000 do roku 2010 zde byla uzavřena i místní hospoda. Za několik let na to, přesněji v zimě, v prosinci v roce 2018, jsme se stali kompletními majiteli areálu, pozemku i budov rodina Ďurinova. Pojďme říct, pokud by někdo poslechnutí třeba této reportáže chtěl uspořádat tábor tady u vás, jak to má udělat, na koho se obrátit a tak podobně? Velice rádi uvítáme malinko větší skupiny, zhruba do 160 účastníků a v takovém případě uvítám, pokud se vedoucí organizátor obrátí přímo na mě, na Martina Ďurinu, na stránkách hutěresort.cz, kde jsou na mě kontakty a velice rád potom projednáme podmínky. Během toho, co jsme vás seznámili s rezortem v Hutích, vedoucí připravili bohaté odměny pro děti a po příjezdu předsedy Středočeského rybářského svazu Dušana Hýbnera začalo vyhodnocení a předání cen. Děti pravidelně dostávají ceny a poháry za celoroční práci v kroužku. Ti, co nejvíce nachytají a nejvíce se zúčastňují i jako propagace kroužku závodů. A další ceny byly vyhlášeny za rybářské závody přímo na našem táboře a za různé závody, které měly třeba v házení na terče, na plachtu. A jak rybářský tábor hodnotili sami děti? Poslechněte si je. Tak zeptám se vám, jaký byl rybářský tábor? Super! Dobrý. Byl dobrý, ale chci tady pochválit pana Pavla, který nám dával kliky, ale za to, že jsem zubnul, tak dobrý. No, mně se líbilo to úplně všechno. Vedoucí hodný, jídlo celkem dobrý, bylo to tady fajn. No, já bych řekl, že tady Skoty, pojď Skoty. Ano. Že tady to je asi jeden z nejlepších vedoucích. Ano, přesně tak. Já vám děkuji, kluci. Přesně tak. Kluci, co jste říkali vy na tábor? Dobrý, jako můj nejoblíbenější trenér byl taky Skoty. A pak se mi ještě taky líbilo. Já jsem se tady hodně dobře zachytal a můj nejlepší šéf byl Skoty. Já bych chtěl říct, že Skoty je můj nejoblíbenější vedoucí a vždycky bude. A jsem se to tady s ním hodně užil. Mě to strašně bavilo tady, tenhle rok. Mezi rybářskými vedoucími byl i radní města Rožmitálu pod Třemšínem Aleš Haluska, který nezapomněl poděkovat vedoucím za jejich celoroční práci. Já jsem si užil rybářský tábor samozřejmě naplno s dětma. A protože jsem se účastnil té přípravy, tak bych chtěl poděkovat Jarce jako hlavní vedoucí jak kroužku, tak toho tábora za celoroční práci a všem vedoucím, protože tu máme i mladší vedoucí a jsme takový tým devíti lidí, který ten kroužek i ten tábor tahne.
a jsou to lidi, kteří si na to berou ve svým volném čase svoji dovolenou, kradou ten čas svým rodinám a připravují prostě tady pro děti soutěže a celý ten krásný tábor, takže to je jako úctyhodná práce, za to bych jim určitě chtěl poděkovat. Na úplný závěr také prozradil, co rožmitálští rybáři připravují za akce. Rybáři v nejbližší době chystají na 11. a 12. září v Rožmitále pod Třemšínem na koupališti rybářské závody, kam všechny srdečně zvu za rybáře Rožmitál. 11. je to pro dospělé a 12. pro děti. Podrobnosti najdou na našich rybářských stránkách Rybáři Rožmitál a určitě budou hezký ceny a zábava, tak určitě jako doražte. Dětský tábor rožmitálských rybářů se opravdu vydařil a děti už se těší na ten další. Z Hutích pod Třemšínem Martin Poulíček. Petrůza! V těchto dnech dělníci dokončují lesní hřiště, které vzniká v Kozičíně a je umístěné v lesíku za sochou koz. Osada Kozičín je jednou ze vstupních bran do Brd. Takto důležité místo si zcela jistě zasloužilo pozornost. První novinkou letošního roku byla výstavba turistického odpočívadla a sochy, kterou město realizovalo v měsíci dubnu. Dalším krokem je výstavba lesního hřiště. To v těchto dnech dokončují dělníci firmy Unipark v lesíku za dřevěnou sochou koz a městskou pokladnu vyjde na zhruba 412 000 korun z DPH. Lesní hřiště se skládá se sestavy nízkých lanových překážek, mikáda a překážky hvězda. Herní prvky jsou navrženy v nízké výšce nad terénem a budou certifikovány jako lanový park. Ten bude podle norem vyžadovat dohled rodičů nad dětmi. Lesní hřiště je navrženo jako bezobslužné, otevřené veřejnosti s celoročním využitím podle počasí. Podle dělníků bude hřiště dokončené v tomto týdnu a jeho otevření by mohlo proběhnout v týdnu následujícím. Z Kozičína Martin Poulíček. Prezidentem fotbalového klubu Spartaku Příbram, inženýrem Vladimírem Králíčkem, jsme si povídali o nové fotbalové sezóně 2021 až 2022. Spartak do ní vstupuje s tím, že po roce a půl, doufáme, že po koronaviru, ta sezóna bude probíhat normálně. Jsme potěšeni tím, že ty hráči, protože byla pauza, byly obavy, jestli hráči začnou chodit a tak dále, vrátí se. Snažili jsme se i během té loňské přerušované sezóny dělat nějaký tréninkový režim, to se podařilo, takže patří poděkování trenérům i hráčům, že k tomu takhle přistoupili. A co mám informace, tak ve všech kategoriích to probíhalo velmi, velmi dobře, to znamená návštěvnost tréninku byla velice slušná, samozřejmě byly dovolené prázdniny a tak dále, co už u některých mládežnických kategorií bylo trošičku problematické, nicméně se to rozbíhá a věříme, že ta sezona bude klidně probíhat. Připomeňme divákům, jak si vede Spartak a jaké máte ambice? Tak Spartak si vede tak, že na všech úrovních se snažíme aspoň minimálně tu krajskou soutěž udržet, což se daří. Loňská sezona byla taková, že nikdo nespadal, nikdo nepostupoval, takže ty krajské soutěže tady jsou od A mužstva až po žáky a navíc dorostenci hrajou ještě vyšší soutěž, jakoby českou divizi. Ambice máme takové, aby sem chodili hráči a my všichni rádi na ten fotbal. Nestanovujeme si nějaký vyloženě cíle, jestli postoupit nebo nepostoupit. Samozřejmě by nám těšilo, kdyby A-mužstvo bojovalo o co nejvíce, aby bojovalo o postup do krajského přeboru a bylo by hezký, kdyby dorostenci udrželi divizní soutěž.
A jinak, jak říkám, chceme, abychom se tady fotbalem bavili a diváci sem chodili rádi se na nás dívat. Je něco nového v areálu Spartaku Příbram? Plně jsme zprovoznili hřiště s umělým trávníkem, předělali jsme bývalý pískový hřiště vzadu na malou umělou trávu, ale podařilo se nám vedle toho zachovat hřiště na beach fotbal, případně beach volejbal, a tady vepředu jsme vybudovali velmi jako mini hřiště, kde čekáme, že jednak budou chodit nejmladší ročníky si zahrát, případně veřejnost, aby si udělala žízeň a poseděla potom tady u nás. Protože je fotbal na Spartaku v plném proudu, dovolte nám, abychom vám sdělili výsledky z víkendu 14. až 15. srpna roku 2021. A mužstvo muži SK Spartaku Příbram se utkali s SK Rakovník B a vyhráli 4-1. Góly dal Slepička dvakrát, Pilík a Češka. B muži měli volno. Starší dorost SK Spartaku se utkal s Domažlicemi a prohrál 0-3. Mladší dorost se také utkal s Domažlicemi a prohrál 3-6. Góly vsítil Hejduk dvakrát a Srch. Ostatní týmy SK Spartaku Příbram měli v tomto termínu volno. Nicméně fotbal se hrál na Spartaku i o víkendu 28. a 29. srpna. A muži se utkali s TJ Viktoria Vestec a vyhráli 3-1. Góly vsídil Slepička dvakrát a Matějka. Mužstvo B muži sehráli zápas SK Březnice 1918 a vyhráli 1-0. Rozhodující penaltu vsítil Myslík. Starší dorost SK Spartaku se utkal s SKP České Budějovice a vyhrál 7-2. Góly vsídil Jeník čtyřikrát, Burda, Prokeš a Myslík. Mladší dorost měl stejného soupeře a tentokrát Spartak prohrál 1-5. Gól Spartaku vsítil Hronza. Starší žáci SK Spartaku Příbram se utkali s Jesenicí a vyhráli 11-2. Góly vsítila Matějčková dvakrát, Sobotka dvakrát, Kornuta dvakrát, Sirotek, Fortelka, Bartoš a Žurek. Mladší žáci SK Spartaku Příbram se utkali také s Jesenicí. Tentokrát vyhrála Jesenice 4-1. Za Příbramské vsítil gól Nezník. Starší žáci B SK Spartaku Příbram měli volno. A starší přípravka Ačko a starší přípravka Bčko se hrály turnaj na Spartaku. Starší přípravka Ačko získala první místo a starší přípravka Bčko 8. místo. Mladší přípravka A a mladší přípravka B SK Spartaku Příbram měla o víkendu 28. až 29. srpna volno. V minulém týdnu bylo otevřeno zbrusunové dětské hřiště v lesoparku na Litavce. Vidíte ho tady za mnou. Jeho součástí je i workoutové hřiště pro dospěláky. A co se týká workoutu, tak to není jediné hřiště, které je nově vybudováno. Plánujeme ještě další vybudovat na Rynečku a v dalších místech města. Začínají 17. minutky, u kterých vás vítám. Pojďte se společně se mnou podívat, co je ve městě nového. Město Příbram zvítězilo v grantové výzvě nadace partnerství. Co to znamená? Znamená to, že podél této cesty, která vede od Vojny do Zavržic, bude ve spolupráci s Hornickým muzeem vznikat. Bude tady vysazena Alej svobody. A to 13. listopadu. Vznik aleje můžete podpořit i vy sami, a to buď finančním příspěvkem, anebo přímo tím, že se budete na výsadbě stromu podílet. Tady pode mnou už vidíte webové stránky, na které se můžete podívat a zjistit si více informací. Na závěr ještě drobnost. Stromů zde bude vysazeno 100 a jeden z těch stromů bude vysazen přímo v areálu památníku Vojna. Míst, kde se v Příbrami konají trhy, je víc. Na Oboře, v Jiráskových sadech, na Václavském náměstí nebo na náměstí 17. listopadu. Až do roku 2017 se pravidelné trhy konaly i zde na náměstí TGM. A od 1.9.2021 se sem pravidelné středeční trhy zase vrátí. Zastávka Československé armády. Záliv, který je se svými 630 metry nedostačující. Když se tady sejdou dva autobusy, tak vznikají nebezpečné situace.
Proto projde zastávka i ten záliv rekonstrukcí. Bude se zvětšovat na 51 metrů. Změny se dotknou jak povrchu, tak veřejného osvětlení, bude sem přidána jedna lampa, tak i veřejné zeleně. Dva stromy budou přesazeny a jeden bude nutno bohužel pokácet. Práce začnou někdy 8. září a budou trvat cirka necelé 3 měsíce. Pochopitelně po tu dobu bude zastávka mimo provoz. Probíhá hlavní sezóna oprav a investic ve školských zařízeních a právě tady v základní škole Březové hory byl opraven povrch tělocvičně, včetně podkladových desek po únorové havárii topného tělesa. Celkové náklady dosáhly 2 miliony korun a budou hrazeny pojišťovnou. Také se v celé škole pracuje na výměně WC a sprch v tělocvičnách. Budou kompletně vyměněny povrchy, rozvody, osvětlení, obklady a také samozřejmě samotné pisoáry a toalety. Další školou, kde probíhají větší opravy, je základní škola pod Svatou horou. Na budově tělocvičny probíhá kompletní výměna starých kopělitových stěn v havarijním stavu za nové plastové se sklem, včetně opravy zateplení a nového nástřiku fasády. Práce budou z důvodu velkého rozsahu pokračovat až do konce září a celková hodnota těchto oprav je 4 miliony korun. Díky dynamickému nákupnímu systému, tedy zadávacímu postupu, který lze využít při zadávání veřejných zakázek, se nám daří lépe a rychleji soutěžit veřejné zakázky ve městě. Dynamický nákupní systém je otevřený systém pro zadávání veřejných zakázek. Mohou se do něj přihlašovat firmy průběžně a po splnění kvalifikačních podmínek se mohou ucházet o zakázky ve městě. Tímto systémem byly vysoutěženy kromě tohoto schodiště také opravy chodníků v těchto ulicích. Sedmnácté minutky pomalinku končí. Poslední místo, které jsme dnes navštívili, je informační centrum města Příbram, naše Ičko. Pokud jste tady ještě nebyli, tak rozhodně sem zavítejte. Jak vidíte, je to tady velmi pěkné. Asociace turistických informačních center České republiky vyhlásila soutěž o nejoblíbenější informační centrum. Bylo by možná dobré, kdybyste koukli na jejich webovky, které zase tady vidíte pode mnou, a pro naše Ičko hlasovali. Na úplný závěr minutek obligátní pozvánky na akce, uvidíte je v prostřizích, těsně po tom, co přestanu konečně mluvit. Jenom na jednu bych chtěl upozornit, a to je příbramský půlmaraton, u kterého se změnil datum a změnilo se místo 19. září, areál Nového Rybníka. A to je skutečně všechno. Milí příbramané, milí příbramáci, mějte se co možná nejlépe, užívejte zbytek prázdnin a nashledanou. V měsíci srpnu proběhly na Svaté hoře dvě komentované prohlídky věžních hodin. Účastníci prohlídky tak měli nevšední možnost vidět mechanický hodinový stroj po opravě znovu v chodu. Po točitém schodišti se jde do prostor věže, kde vás detaily tohoto přístroje seznámí restaurátor Jiří Češka, který hodiny zprovoznil. Celá prohlídka začíná v horní části věže, kde je umístěno převodové ústrojí. Teď se nacházíme ve věži na Svatý hoře v Příbrami, tady přímo nad prodejnou suvenýrů. A vidíte tady převodový ústrojí vlastně věžních hodin. Ještě než se pokračuje se stoupením o něco níže, kde je umístěn stroj věžních hodin, mají návštěvníci jedinečnou příležitost vidět Příbram z perspektivy hodinové věže, kde je město jako na dlani. Takže tady vidíte stroj, který je ukrytý tady ve věži a pohání právě ty ručky, co jsou nad náma, ty ciferníky. No a je to tedy stroj OPP Vyškov. Poslední částí hodin, kterou uvidíte, jsou závaží.
Takže tady jsme u právě šachty, která je pod strojem a která vlastně zajišťuje prostor pro místo prakticky pro chod těch závaží. Ty závaží jsou teďka nahoře. A tady na závěr prohlídky si můžete prohlédnout původní stroj hodin, který je umístěn v informačním centru. Takže tady vidíte původní věžní hodinový stroj od firmy Ludvíka Heinze z Prahy, který tu byl původně namontován a který prošel požárem, který tady proběh prakticky. Takže ten stroj je tady vystavený v informačním středisku a lidé si ho tady můžou prohlídnout. Pokud vás naše video nalákalo a chtěli byste vidět vše na vlastní oči, sledujte webové stránky Svaté hory, kde se dozvíte o dalších plánovaných prohlídkách. Více vám prozrazovat nebudeme. S Příbrami Martin Poulíček. V neděli 29. srpna se zde v Bystru na Nováku koná koncert několika zajímavých kapel. Uvidíte zde hudební vystoupení Jirku Hejnice se svým bandem, skupinu V rámci možností, Knírek a zpěvačku česko-irského původu Elaine Power. S Jirkou Hejnicem a Davidem Drozdou z Knírku jsme se sešli v Bystru a povídali si nejen o připravovaném koncertu. Jako první nás zajímalo, jak trávili dobu covidovou. No, tak já jsem si zakovidoval. No a teď jsem už očkovaný, takže si myslím, že už to mám za sebou a těším se, že to všechno pomine. No, já se taky těším, že už to všechno pomine, tak bychom vlastně s Knírkem odehráli pár online koncertů. Potom léto, i minulý, i letošní, tak už jsou akce, takže koncertujeme normálně, takže v pohodě. Máme teď už léto, už se může koncertovat, už se může vystupovat i, tak co třeba plánujete nebo připravujete pro svý fanoušky? No, my vlastně teďka budeme prvně vystupovat, že jo? Takže to je takovej, tak to jsem rád tady, že nás David přizval. No a vlastně to období jsme věnovali tomu, že jsme měli nějaký písničky rozdělaný, takže jsme to dokončili a vlastně nám k tomu udělal animace Martin Polák a máme to na svých stránkách a to vlastně naši fanouškové se můžou podívat na naše stránky. Jsou to www.jirkahejnic.cz. Jirko, vy tady vystoupíte, jak jste říkal, konečně budete mít vystoupení, tak pojďme říct, kdy to bude a kde to bude. No, bude to tady na Nováku 29. o 4 hodin. A my vlastně já vystupuji s Michalem Filinou, který hraje na klávesy a na akordeon a tak se moc těšíme. Myslím si, že zařadíme i vlastně nějaký předehraný bicí, co tam máme připravený, tak snad se to povede, že to bude všechno takhle jako k dispozici a fanouškové to uslyšejí. Podobně se zeptám i tebe, Davide, připravujete něco nebo co je nového vlastně v kapele? No, my jsme teď odehráli dva festivaly, pěkný docela, jeden na Voznici a druhý v českém Šternberku, kde fakt se jako dobře hrálo, bylo to perfektně připravený, zvukaři, paráda, organizace dobrá. A potom plánujeme na konci prázdnin nějaký akustický koncerty, budeme hrát taky jednoho kamaráda na narozeninách a potom v září začátkem by měl být festival v Žežicích, kteří pořádají kamarádi z Ananasu, tak tam bychom taky rádi zahráli v plné sestavě. Co vy, plánujete nějaké nové písničky nebo připravujete nějaké? No, máme v plánu vlastně dohrát teď léto a potom se pustit do nahrávání těch věcí, které hrajem, zaranžovat je a prostě připravit to k nahrávání a případně vydání. Tak na závěr pojďme ještě jednou říct, kdy mají diváci přijít na vás oba sem na Nový Rybník? Tak je to 29.8., je to neděle, bude to taková prostě pěkná odpolední akce, tady dostaveníčko občerstvení na Nováku. Budou teda hrát celkem tři kapely tělesa, Jirka Hejnic Band, pak tedy Knírek, možná odehraju sám na Španělku, a pak třetí kapela teda bude V rámci možností, což je pěkná jako táborská kapela, která hraje takový jako
folk, punk, rock and roll. Zde bude hrát ve složení kytara, zpěv, kachon. Na ně se těším. Tak nezapomeňte v neděli 29. srpna přijít sem do Bystra na Nováku, kde se uskuteční koncert několika zajímavých kapel. Začátek je v 15 hodin a vstup je zdarma. Vyrovnané jako ta řeka, jako ta řeka, jako řeka. Po covidové pauze se lidé vrátili do hledišť divadel i koncertních sálů. Nicméně do galerií je jejich návrat o poznání pomalejší. Ovšem i tam lze navštívit zajímavé akce a výstavy. V Příbramské galerii Františka Drtikola lze nyní vidět výstavu fotografií Ladislava Sitenského. Máme tady výstavu Ladislava Sitenského na kole. Je to naše taková letní lehká výstava. Lehká, protože Ladislav Sitenský je známý především jako válečný fotograf. Za druhé světové války působil v Anglii a je to takový jako symbol našeho českého, československého válečného odporu, protože nikde jinde aktivně naše válečné nasazení nebylo fotografováno jako v Anglii a jako od Ladislava Sitenského, ale o tom ta výstava vůbec není. On se po válce, autor, živil jako užitý nebo komerční fotograf a vydával publikace. A jednu z nich si vymyslel po tom, co viděl krásný italský film, kde italské krásky jezdí autem po italských pamětihodnostech. A vzhledem ke stavu socialistického hospodářství po válce se rozhodl udělat českou adaptaci, a to na kolech. Vybral 4 děvčata v roce 1958 a udělal s nimi takovou cestu po středních Čechách, Českomoravské vrchovině a jižních Čechách a pak zpátky do Prahy a očekával, že knížku rychle vydá. To se nepovedlo. Nakladatel doporučil Sitenskému, aby nafotil další rok hochy. A tak další rok vyjel pan Sitenský s několika chlapci a nafotil to též. Zase byla knížka zamítnuta s tím, že je v ní málo továren, málo pracujícího lidu a hodně kostelů. Pan Sitenský se rozhodl, že se bude soudit a byl to jeden z prvních sporů o autorské právo a jeho obhájkyní byla tehdy mladička JUDr. Dagmar Burešová, známá jako první porevoluční ministryně spravedlnosti. Tento spor vyhráli a knížka vyšla v roce 1963 pod názvem Putování na kole. A naše výstava, která vychází z tohoto příběhu, ukazuje jednak dívčí variantu, původně zamýšlenou autorem, a ve spodní části pod fotkami můžou diváci vidět fotografie z původně vydané knížky, která už byla ovlivněna dobovou politickou poptávkou. A mohou si tak udělat obrázek o tom, jak vypadaly publikace obrazové na přelomu 50. a 60. let, ale také samozřejmě uvidí nádherné scenérie českých měst, silnice, kde nebyly žádné automobily, uvidí tehdejší cyklisty, zvyky, kempování a řadu krásných mladých chlapců i dívek na kolech. Výstava fotografií Ladislava Sitenského je v Příbramské galerii k vidění až do 26. září. Rádi bychom vás pozvali na akci Pirátů a starostů v Příbrami 4. září před kulturním domem. Můžete se těšit na skákací hrát, zmrzlinu, můžete se těšit na kandidáty, jako je Klára Kocmanová, František Kopřiva nebo pan Petr Halada, starosta Kamíku. A také se s námi můžete setkat v Bohutíně na Pecováku a budeme tam s Nanukárou, můžete si dát dobrou zmrzlinu a můžete se něco víc dozvědět o programu Pirátů a starostů. Setkání s Piráty a starosty se uskuteční 4. září před kulturním domem nebo v Bohutíně od 15 do 17 hodin. Nerostů, šperků a fosilí proběhne v sobotu 4. září roku 2021 od 9 hodin v Příbramské Sokolovně. Všichni jsou na tuto akci srdečně zváni.
Nej.cz si užijete třeba rychlý a spolehlivý internet na optické síti. Nej.cz. V dolní části obchodního domu Uran najdete nově otevřený vinný bar s moravskými víny od malovinařů. Je tady velký výběr přívlastkových vín, ale i sudového moravského, a to i nefiltrovaného vína. Víno si můžete odnést, anebo posedět u skleničky, či si dokonce zahrát šachy. Jsou k dispozici hostům také hudební nástroje. Je tu také vybavení pro porady spojené s řízenou ochutnávkou moravských vín. A můžete si zamluvit rodinné oslavy nebo třídní srazy. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová anebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.